Je přesnější než pistole a lze ji legálně vlastnit bez jakýchkoliv dokladů, bez tréninku lze snadno zasáhnout cíl do 200 metrů. Tento nový typ vystřelovače okamžitě po uvedení na trh zaplavil internet. Je celý z engineeringového plastu, vydrží nárazy až 500 liber, pohodlně se drží a lze ho vložit do kapsy tak, aby snadno prošel různými bezpečnostními kontrolami a detektory kovů. Je vybaven laserovým zaměřovačem s automatickou korekcí větru a poklesu. Do 200 metrů je místo, kam míří laser bodem zásahu. I začátečníci dokážou cíle snadno zasáhnout. Dodaná vysokopolymerová pružná páska dává šipce větší kinetickou energii. V testech guma praku po 200 000 napnutích nezůstala stárnout ani se nepřetrhla. Použití je velmi jednoduché, vyjmout z kapsy, rozložit a vystřelit zabere jen 1 sekundu. Můžete snadno odrazit jakékoliv zvíře nebo špatného člověka, který ohrožuje vaši osobní bezpečnost, aniž byste měli právní problémy. Vezměte si ho s sebou při nočních pochůzkách nebo do nebezpečnějších čtvrtí. Momentálně je skladem pouze 80 kusů, do vyprodání zásob. Slibujeme diskrétní doručení a nebudeme sdílet žádné osobní údaje a po doručení můžete zboží 14 dní vyzkoušet zdarma, pokud nebudete spokojeni, dostanete plnou náhradu. Pokud kvůli tomuto praku utrpíte jakékoliv právní riziko, poskytneme veškerou právní pomoc.